Jaká je dnešní rodina a jaká byla před 100 lety? Jak se změnila a mění a kam až došla? Co ohrožuje rodinu a jak se mění její funkce? To jsou otázky, na které se bude snažit odpovědět zasedání na téma rodina, její rozvoj a vývoj za uplynulých 100 let v České republice, které se koná dnes. A rodina, to bude i téma našeho dalšího vysílání. Na telefonu je teď Rut Kolínská, ředitelka organizace Síť pro rodinu, která to dnešní zasedání organizuje. Dobrý den. Dobré dopoledne. A také Jana Jochová, předsedkyně Aliance pro rodinu. Dobrý den i vám. Dobrý den. Paní Kolínská, co my dnes považujeme za rodinu? Jsou to už dva manželé, nebo tam musí být dítě, nebo to můžou být manželé a jejich rodiče, kteří spolu třeba žijí v jednom bytě? Jak to je? My jsme dlouho přemítali nad tím, co vlastně dneska rodina je, a ztotožňujeme se s citátem pana profesora Matějíčka nebo s takovým pokusem o definici. Já ji samozřejmě neumím z paměti, takže budu parafrázovat, že se jedná o společenství, kde má každý člen toho společenství místo pro svůj rozvoj, pro podporu a pro vzájemné učení. A to místo by měla provázet vzájemná radost. Paní Jochová, vidíte to podobně? No, trochu ano, ale taky zároveň trochu ne, protože já si myslím, že ta rodina je pořád ještě, a naše společnost to tak chápe, je založená na tom vztahu muže a ženy a jejich dětí. A to je potřeba dneska říkat. Myslím si, že to je velmi důležité, protože dneska vlastně bojujeme o ty definice, co to vlastně je rodina, manželství, a o to vlastně jde nejvíc. A potom, když má žena dítě a žije s nimi tedy například muž, který není otcem toho dítěte, to už tedy pak pro vás není rodina? Tak je to nějaký slepený typ rodiny. Samozřejmě máme různé typy rodin a to je pravda. A žena s dítětem je neúplná rodina a když se k ním přidá nějaký jiný muž, tak je to prostě slepená rodina. Ale prostě ta základní rodinná jednotka je pořád založená na biologickém principu, tedy rodiče a jejich děti. Paní Kolínská, 100 let, to se zdá jako dlouhá doba. Za tu dobu se v podstatě narodí 4 až 5 generací. Tak jak se liší ta současná rodina od té před 100 lety? Kde vidíte nejvýraznější rozdíly? Myslím si, že v tom postavení jednotlivých členů rodiny. Na začátku minulého století neměla žena ani vlastně volební právo. Dneska v České republice nebo v Československu ho získala brzo v roce 1920, ale třeba ve Švýcarsku až někdy 71, tuším. Takže tam to postavení muže a ženy zejména je jiné, než bylo na začátku. Řekla bych rovnocenější, větší partnerství tam je. A pak samozřejmě i jednotliví členové mají jiné postavení. Trochu pro mě osobně je trápením to, že jednotliví členové rodiny dost často bydlejí vzdáleni od sebe, myslím tím třeba starší generaci seniorskou, nebo menší takové soužití těch té široké rodiny tet a strýců. To si myslím, že dneska je ta individualizace jednotlivých členů, že je taky takovým znamením této doby. Paní Jochová, jak se změnila rodina za 100 let? Co je největším rozdílem? Tak já si myslím, že dřív ta rodina fungovala jako nějaká jednotka, že byla více soudržná, že ty její členové vlastně pracovali pro ten celek. Když to dneska se vlastně zdůrazňují právě jednotlivce a ten prospěch celku je upozaděn. Takže to je podle mě ta atomizace rodiny, jo? Že vlastně není založená na tom celku, ale prostě zdůrazňují se práva, že ženy mají práva, muži mají práva, děti mají práva. A když upozadíme ten celek na úkor práv těch jednotlivců, tak to je asi ta největší změna v té rodině, v tom chápání rodiny. Paní Kolínská, vidíte vy také v tomhle to riziko pro tu dnešní rodinu, v té atomizaci, řekněme? Já tu atomizaci jako takovou ve smyslu to, že každý má nějaké právo, nevidím jako nějaké velké ohrožení, protože v podstatě každý musí respektovat i potom to právo toho druhého. A možná, že tady je takové ohrožení v tom, že ne zcela se
respektuje to právo toho druhého. Třeba rodiče říkají, že mají právo na děti, zapomínají na to, že děti mají právo na rodiče. Tak v tom já vidím nebezpečí. Paní Jochová, není ten problém té dnešní rodiny, není problém v tom, že neumíme respektovat práva toho druhého, než spíš, že by byl problém v tom, že někdo má práva, to asi není na škodu? Určitě, to máte také pravdu. Jo? Já naprosto souhlasím s paní Kulínskou, že děti mají také práva a že na ty dětská práva se dneska zapomíná. Jo? Ale myslím si, že to nejzákladnější dětské právo je právo na oba rodiče, na otce a matku. A to je něco, co ta naše společnost jaksi dneska úplně neuznává. A v tom vidím teda velké nebezpečí. Paní Kulínská, neuznává dnes naše společnost právo dítěte na oba rodiče? Společnost, jako to právo tady existuje, spíš to naplňování se neděje úplně. To si možná domnívám, že je právě spojeno s tím, s tou atomizací nebo jak to nazveme, v tom vydělování těch jednotlivých členů nebo vzdalování se těch jednotlivých členů rodiny, že v podstatě ti potom špatně to své právo, teda to právo těch dětí na oba rodiče naplní a to je špatně samozřejmě. Z jedné strany tu máme rodiny, které se rozpadají, až polovina manželství končí rozvodem, tedy rodiny, které se vlastně dobrovolně rozchází, a z druhé strany tady máme páry, které by zase rodinu mít chtěly, ale nemohou. Dokáže paní Kulínská dnes společnost přijmout třeba homosexuální páry jako rodinu? Tak já si myslím, že tu diskuzi teďkom sledujeme, že v podstatě vidíme, že to je velmi složité přijmout takovou rodinu a vnímat ji jako rodinu, ale měli bychom se zamýšlet nad tím, že nad tím naplňováním těch jednotlivých práv a toho třeba přání i těchto lidí mít děti. Paní Jochová, vy vnímáte homosexuální páry, které třeba i mají děti jako rodinu? No úplně ne, protože já si právě myslím, když se bavíme o těch dětských právech, že v těchto typech soužití právě dochází k tomu základnímu porušení dětských práv na ty oba rodiče. Dítě má vždycky otce a nějakou matku a nějakého otce. A homosexuálové prostě nejsou dva otcové toho samého dítěte. To prostě není biologicky možné. A já se obávám, že tento trend prostě popírá ty práva dětí a biologické vazby. Jo. A já myslím, že ty jsou nesmazatelné, že ty tak vycházejí z lidské přirozenosti a že není možné tohle popřít a prohlásit dva homosexuály nebo dvě lesby za rodinu. A můžu se jen zeptat, myslíte si, že to dítě automaticky ztrácí toho druhého rodiče, když žije například s matkou, která žije v homosexuálním svazku, nebo s otcem, který žije v homosexuálním svazku, ale dál se stýká s matkou to dítě? Tak... Samozřejmě, že to dítě ztrácí právo na rodiče, protože my víme, jakým způsobem se děti do homosexuálních svazků dostávají a tam vlastně figurují nějaké dárkyně vajíček. Dítě je vybíráno podle katalogů nebo vlastně zaplaceno. Jo? To je obchod s dětmi tohleto. A proto si myslím, že to právo dětí je úplně tady v tomto potřeno a že každá společnost se pozná podle toho, jak chrání své nejslabší. A pokud my dáme právo gayům a lesbám na rodičovství, brát se, tak vlastně popřeme práva těch nejslabších, těch našich dětí. Paní Kulínská, jak to vidíte vy? No, taky jsou děti, které nemají už své rodiče, které je nějakým způsobem ztratili. A myslím si, že tyto děti například mají právo na někoho, kdo se k ním jako máma a táta nebo dejme tomu dvě mámy chovají. Takže tam je potřeba to vidět z toho širokého spektra pohledů a samozřejmě hledat to nejlepší řešení. A myslím si, že nejlepší řešení pro děti, které jsou na světě sami, není dětský domov. My, paní Jochová, někdy, ano? Já bych na to si dovolila reagovat. Jo. Já jako vůbec takhle ta otázka nestojí, jestli dětský domov nebo milující pár gayů a lesb. Takhle ta otázka nestojí. Ale v mnoha případech v praxi ano.
No to bych se fakt divila, protože to není to pravda. Já si myslím, že to je výsledek nějaké kampaně za homosexuální manželství, ale vemte si, kolik je právních dětí, právně volných dětí, které může někdo adoptovat a kolik je čekatelů heterosexuálních párů na tyto děti. A jako nejsou právně volné děti, toto je velká lež. Děkuji. To, že dítě není právně volné, znamená, že rodiče plní jeho roli, když je to dítě, tedy tu svou roli, když je to dítě v dětském domově? No tak samozřejmě neplní, ale není to argument pro to, abychom dali rodičovská práva gejům. Jo? To není ten argument. To jsou dvě různé věci. Ano, samozřejmě rodiny selhávají, biologické rodiny často selhávají. A stát by se měl zaměřit na to, na prevenci, aby se ty rodiny nerozpadaly. A to si myslím, že by mělo být obsahem rodinné politiky. Tak a to je moje další otázka pro obě. Paní Kolínská, funguje u nás stát pro rodině? Máme dobrou pro rodinnou politiku třeba v porovnání s dalšími státy Evropské unie? Některá opatření samozřejmě dobrá máme, v některých v něčem pokulháváme, ale... Co nám chybí především třeba? Myslím, že se bojíme deklarovat tu hodnotu rodiny. Jo, že to je základ, na kterém by se mělo stavět. A pak je spoustu takových ohodnocení třeba rodičů, kteří se celodenně pečují o děti, tak já bych jim dopřála stejně jako Milada Horáková už před nějakými 70 lety to, že by měly být za to ohodnocení. To tady, ta vůle tady ohodnotit péči rodičů není. Samozřejmě všelijaké ty úlevy pro zaměstnavatele, aby víc nabízeli flexibilní formy práce. To tady také není. Daňové zvýhodnění v rámci rodiny, v rámci počtu dětí také není úplně ideální. Takže je na čem pracovat. Těch opatření je tady hodně a je na čem pracovat, ano. Říká Ruth Kolínská, ředitelka organizace Síť pro rodinu, a s námi ve vysílání byla také Jana Jochová, předsedkyně Aliance pro rodinu. Oběma děkuji. Naslyšenou. Naslyšenou.